Tak jo, jsme tady u poslední části naší Battlefieldu koopu. Zase jsme tady s Griffinem. Nazdar. Je to poslední mise z koopu, ještě ji další nevytvořili, kreténi. Přesně, no. A či to je chyba, to je nějaká chyba Matrixu. Kdo to vytváří? EA. No, bohužel. Kreténi. Ne, tak zase nemusíme... A pak nemá Battlefield na zabugovaný, vole. Jako, správně by Battlefield řekl, že... Jakože se mi líbí, ale vytvořili to asi krátce, nebo já nevím. Nebo buď si tam každou hodinu dál. Ale je to dobrá hra, ale vytvořili ji asi já nevím co. Debilové. Má to miliard. Ale zase jim musíš nadávat, jo, jinak napíše EA, že Perma, že já půjdu. A já jim nenadávám, jenom trošku. No, jenom je když půjdeš, ale to oni berou každý den. O, bombička moje! No, takže ne, já chci odpálit, prosím. Já to nezničím, neboj, teda já nezničím. Já se to pouchne. A do HM, tak se. Proč nemáš brokovnici, když jsou tady takhle nablízko? Flashbang a vidím zase velký kulový. Já taky vidím nic. A jak to, že oni házejí tady ty... Oni házejí flashbanky. Ne, tady to stůl. Co? Já stůl, teď sám. Oni házejí flashe. Jo, já měl dojem, že ale oni házejí smrky, jakože to je smrky, ty granáty. A jako tu bombu bys nedefnul? Ježíš, prosím tě, až teď, ne? Můžu myslit, že mám 30 rukou a cítit tady postřím jako Ronaldinho, ne? Jo, Ronaldinho, pozor. No, já si s míčem. Ten mi tady učutá míčem, ale. No, já jsem Brad Pitt a tady všechno dostřím. Brad Pitt, ne? Jsem Tuho Majer. No, dobrý, jdeme do píčku. Ne, nech mi to! A jestli to bouchne. Počkej, bouchne to, já jsem zvláštku. Ne, dobrý, zatím to jde. A já nic nevidím, už na mě stíl. Počkej, Y. Ne, krej mě hlavně, jo, jinak to bude. Jo, kryju, ale já si umůžu. Tak se stá, no, tak to máš blbý, kámo. Ne, ukryju. Jo, defli jsme to. A já jsem knife. Mami! Zvedni mě! Tady to je spolupráce. No, tady to je reposta, on to tady postřílel. A proč jsem házel nádia. Au. Au. Počkej, čím se važiví, jo, tady. Protože moc... Na zemi. Au. Au. Už je mrtvej. Hej, víc je divný, že... Jak všichni vy můžete vědět, jestli jste někdo, kdo teď koukáte na naše video, jestli jste někdo hrál Black Ops, tak tam taky byla taková mise s maskem. Au. A tam bylo to, že když do vás střelili, tak se vám rozdělo. Na zemi. Zase. Jo, tam byla vlastně ta mise, že když do tebe hodně střílet, tak se ti vlastně rozbila ta plynovka právě, v nějakém tom městě zamořeném. Tady ti můžou sundat a ty stejně žijí. No, tady ti ani nesundaj, ve. Já stejně nechápu, proč máme na sobě vůbec ty masky, tady žádný plyn není. To já vím, třeba si mysleli, že ty bomby budou nějaký toho chemický. Nevím, no, ale mají je taky, no. Počkej, já se vezmu Edwards. No, třeba je tady smoke. No, ale oni asi kvůli tomuhle, koukej, oni házejí ty smokeový granáty přece. Jo, no. Tak jdeme. F2000 to tady rozseká. A já budu za chvilku zase na zemi. Fakt, já jsem střílel, já jsem známý. Super. Já mám brokovnici. Běží k tobě, no dobrý. Jako moje zdi. Čtyři rány, ne? Aby náhodou to přijde. A zase se mi líbí, jak se tady jde hezky rozstřelovat ty obrazy. Jo, no. Kdo tady je? Jo, teď jdeme ven. Počkej, já tu F2. Já to otevřu dveře, nech mě otevří dveře, nepřibližuj se k ním, jsou moje. Tak jo, ale já budu defuzovat poslední bombu. Jo, ale tak nech mi dveře. Tak jo, tak si je. Mám rád dveře. Jelej. Tak co bude, odemři se. Střílku čekat. Ty jsou moc pomalý. No, já bych to rozstřílel. Uhni. Děláme to jako svát, rozkopnu. O, to rozkopnu. Oj, jo. Máš lagy, kámo, ale dobrý. A co? Počkej, ty jsi viděl ty svoje lagy, nebo ne? Co? Jo, tady bude situaci, jo, tady se něco stane, koukej, ne? Koukej, tady se střílej ten vrtulník, natač to. No, asi to natáčím. Čum na ten vrtulník, čum na ten vrtulník. No, koukám na ně. Ty jsi to předtím nenatočil přece. No, já vím, já jsem koukal jinam. A teď ty policajti vletí do povětří. No a vevnitř přece ještě spadne ten luster, tak to ti taky řeknu, ať to natočíš. Hej, oni mají ty, já chci ty jejich zbraně. Oni mají trojky. Hele. Hej, pojď. 2500, beru. Já si beru P90. Já taky mám P90. Nebo ne, já si nechám brokovnici. No já... Jdem! Beru. Jdem dovnitř. Ale čekej na mě, čekej na mě. No tak pohodně, já čekám. Já to tam nanáduju trošku. Já jsem taky rozmáduju. Já už myslím, že jsou...
A nahoře jsou přece, tamhle ještě nahoře. Koukej, jak svítne ten luster, koukej na něj. On svítne, hele. Ty vole. Já jsem třeba trochu, trošku laglý, ale... Omlouvám se, jsem to měl v bugu, protože mně se stalo, že on do toho někdo střelil. On se rozlíš, to, vrátilo se to a potom to zase letělo. Oh. Prostě je chyba EA. Mají nedodělání servery. Já si nemusím to tady, myslím, že tady to prostě... No a jak se můžu, ne? No, já jsem tady zakempenej za lampou. Čekej, čekej. No už tady nikdo není. Ale já jsem byl zakempenej za lampou, to bylo... Hej, Raděs, to bylo krytí, když jsem byl zakempenej za lampou. Jo, no. Koukej, teď mě zabije tamhle ten hitler. No a já nabijím zrovna. Tady bude ten Hitler, ne? Jo, tady, hele. Tady jsme, myslím, že skončil, tady ses už odpojil. Ne, neodpojil, padlo mi to. No, tak padlo, to je to stejné. Blbý EA. Blbý, ne, vlastně tady je ten, tady je ten těžák, tady jsem ještě byl. No jo, vlastně. Já si vezmu ten těžák a jdu je vykrosit. Počkej, nabíjem. Dobrý, tam. Ale tady tam. Mapa. Seň tady, já je vykrosím. Wow. Já si smoke. Počkej, to jsou nezpůstřelný vlhní. Ne, nejsou. Ty vole, a hej, tady to mi připomíná... Tady je Broadcardu. Ne, asi, tady to mi připomíná právě, že tu mapu z Koda 4 Broadcast. No, nové jedničky. Protože kódu ono je hodně, poslední dobu. No, z kóda 4 prostě, jako no. No ale, no kód 4 MV1, no. Předtím, těžký kulák. Ty máš těžký kulák. Když jsem řekl, že beru ten těžák a jdu to tam vykrosit. A ty máš... Posloucháš, ty jo. 60, jo, já jsem na zemi. Já nemám 60, já mám RPG. Krej se, já jsem na zemi. Aha. Pořád jsem chodil. Nevím, jak to dáš. Dáš to. Tak ty vole. Věř si. Já tam hodím nády. Já to tady zkusím nějak vykrosit. Co jsem, ty vole? Jo, to dáš. Asasin, ne? Věř si, asasin. Pojď, dělej, pojď sem. Aitar je... Oši, vyutě! Aitar je, dej mi! O, já dostal první... Já jsem zase na zemi, ne? Au. A já půjdu na zemi, ale tyhle. Schovej se do těch přebážek, jak tady jsou ty počítače. Já jsem jich nahoru! Tady jich je nahoře! Co tobě vraždí? Tyhle mě úplně hoří život. Já kempím pod stolem. Je, počítače, hele, dneska je hodně velké cena eura. Marta se to dneska rozmění. Já jsem si lehnul pod stůl, abych se zakempil. Ale nepojím dneska rozměnit eura, dneska to stoupil pěkně. No dneska kempím pod stolem a jsem mrtvej. Kecáš. Ležím na zemi. Takže, dohráli jsme. Dělej, tady jsem nahoře, já se střeluju. Já se k tobě plazím. Tak, nechce dostat Hitlera. A tam naběhnu na ně, počkejte. Já přebiju těžák a jdu na ně. To je konec, kam máme jít, proč ho po mě pálí? Mě bej. Nevím, co máme dělat. Já taky? Jo, tamhle, dozadu asi. Tamhle dolů, tady. Tady kreté. Tady nechceš dneska teda, tady jsou nahoře pořád, to se nerozpůjeme. Ne, granáta! Tady jsme asi máme jít dolů, nebo nevím. Nebo má RPGčko u sebe. Zíme odsud, jo, máme být tady dole. Jo, čekaj, já už skáču. Vykop. Ne, nevykop, sundal jsem se jenom masku a čekám na tebe. Já vím, yeah. Get ready. 3. Hej, mě to samo... Hej, mě to samo... Minu. Než pomalení bude. Jo. Oh, mate. Tady je pěkně, tady bych se ubydlil. Asi. Hej, Raďas. Nahoře! Hej, Raďas, mě to samo... Raďas, mě to samo dalo Eminu, mě to normálně shodilo. Taky. To schodilo ten těžák a dalo mi to Eminu. Já normálně nemám těžák. Protože asi ji tady budeš potřebovat. Nebo prostě ono to asi... Tady vidíte, jak EA skriptuje pořádně hry, vole. Tam se nemůžu udělat nic sám. Já jsem jim do těch pater naházel 3 nády, tak ty už jsou o tom asi nedostanu. To čekáme na ten. Víto. Ale jako popravdě jako Battlefield mě jakože tak trošku i zklamal. Protože no. Tady fakt toho hodně nedodělal. On byl hodně uspěchaný a no, nedoženal to jen tak. Jo, tady, schromáždice. Ho! Někde jsem i čet, že už začínají něco jakože promýšlet na Battlefield a že bude Battlefield 4, tak jdeme vykopávat. Můžem? Pat. Hej, ta písnička! A jo. Hej, mě kopnul do... Tak čau. Co je? Co je za mnou? Já jsem... Nic nedělej, já jsem mu musel dát lockta, ty já se střelíš. Oh, já jsem mu prvním tlačítkem dal lockta, ty zase střelil, super. Ten čurák mě skoro dostal. Vodička, umřel. Hej, taky máš ten závěr, jako jak oni ukazují tam volaj. Jo.
Takže tím to asi končí nejspíš mise. Ne, ještě jsme nedesfúzovali tu druhou bombu, takže ještě neskončila poslední mise. A teď si představ, že teď to poděláme. A celý od znovu. Takže bum. No konec. Ne? Tak jo, tak tím to se s váma loučíme z Let's Play na Co Battlefield asi. No, takže zase někdy a v příštím vydání rap jak... V životě, viď? No, to taky.